stát a obránci. Je to jasný, aby to nebyl chaos. Takže až zapískám, všichni zůstanete stát, necháte kotouč potouče a řeknete si vždycky k tomu ty chyby. Jasný. Nebudeme pitvat nějaký velký chyby, ale budeme pitvat jenom chyby postavení. A je to jasný, jestli jste dobře postavení nebo špatně. Nic jiného po vás nebudu. Jo? Víte všichni, jakou hrajete pětku od jedničky do pětky. Všichni ví, kdo neví, zvedne ruku. Dobře to bylo, ale dobře to bylo. Nevadí, že to je gól, ale bylo to dobře, tam to počítá. To je ono, jasný. Kluci, dobře to bylo, nevadí, že to je gól, ale už to bylo vidět, už ty místa si hlídáte dobře. To je ono. Hluboko do rohu na Mazdy. Je to jasný všem? Tak jdeme, pokračujeme. Ty, co byli na ledě, jdou na led.